abyste byli zkušení investoři, tak musíte pochopit prostě z nějakého prostě vyššího levelu, jak ten trh se chová, než vlastně začnete vůbec vybírat, do kterých kryptoaktiv investovat. Pak si řekneme nějaký základy o fundamentální analýze, o tom, jakým způsobem segmentovat trh, který segmenty v tom kryptotrhu dávají smysl, který nedávají smysl. Pak si řekneme něco v základu o risk managementu, který je aplikovaný na kryptoaktiva, a pak vám ukážu nějaký užitečný nástroje a metriky, které můžete sami používat. Já často srovnávám investování k surfingu. Je tam strašně moc analogií, tam strašně moc jako věcí, které jsou společné. Já vždycky říkám, ten oceán, když jdete surfovat, tak ten oceán je prostě silnější než vy. Ten oceán prostě rozhoduje o tom, jaký budou vlny, jestli bude dobrý počasí a atd. A stejně tak je to ve světě investování. Ten trh je prostě mnohem větší než vy. A vy, pokud jste prostě ten surfař nebo ten investor, tak musíte prostě tohle respektovat. Musíte respektovat, že tam je něco silnějšího než vy, a musíte prostě se naučit číst ten oceán nebo ten trh, tak abyste byli úspěšní. A prostě pokud jste třeba ještě nějaký začátečník investor nebo začátečník surfař, tak nejlepší myšlenka je, že se budete dívat na ostatní zkušený investory nebo surfaře, co dělají, jakým způsobem investují, kam chodí za vlnama, jak se stoupají na ten board, aby se sjeli na té vlně a tak dále. Ale tak stejně tak prostě v surfování, tak vlna je příležitost, tak stejně tak v investování. Prostě jsou nějaké příležitosti, které vy musíte se naučit číst dopředu, vidíte, že tam něco je. A když třeba surfujete, tak vy vlastně vidíte, že se podíváte dozadu, že tam najednou se tvoří vlna. Ale ta vlna ještě v podstatě není jako velká, na které byste se sjeli. Stejně tak je to v tom investování. Pokud chcete úspěšně investovat, tak musíte vidět, že tady se něco děje, tady něco malého, tady něco se prostě zvedá a vy musíte včas na to zareagovat. Protože pokud zareagujete pozdě, tak prostě se může stát, že se do té situace dostáváte až pozdě a ta vlna vás třeba semele. A pak jsou prostě takzvaný wipeout v surfování, to znamená, že ta vlna vás semle a vy jste pod vodou. A vy jako surfař, tak musíte zareagovat, prostě musíte vědět, co dělat, nesmíte spanikařit a stejně tak je to v investování. Vy musíte vědět, jak se zachovat, když prostě dojde k nějakému propadu na tom trhu, protože když spanikaříte, tak můžete ztratit spoustu peněz. Stejně tak, když spanikaříte pod tou vodou, tak můžete ztratit život v nejhorším případě. Většinou vás to prostě semele, minutu jste pod vodou a pak prostě se nalokáte vody a je to dost nepříjemný. V kryptosvětě tak jsou prostě taky nějaký vlny, kde cena Bitcoinu a cena kryptoaktiv tak se různě vyvíjí, jsou v nějakým jako nějak v čase. A tohle je jeden takový zajímavý graf, jmenuje se to Rainbow Chart, který vlastně ukazuje, v jaké fázi toho trhu jsme a říká nám, jako už jsme v té fázi, kdy jsme v totální bublině, kdy Bitcoin je překoupený, spousta lidí prostě do toho kupuje, protože si myslí, že z nich budou milionáři, Bitcoin půjde na milion a td. A vy se tady můžete podívat, je takový jako sanity check, že prostě jako dává to ještě smysl. A já nedoporučuji lidem prostě si dívat na ten graf a investovat podle něj. To je naprostá blbost. Kdybyste prostě vzali ten graf a řekli si, teď jsme prostě v té modré linii, to znamená, že jsme někde dole, tak já nakoupím za všechno a pak, když jsme v té červené, tak prodám všechno. Nedává to smysl, protože často vidíte, že prostě do těch nejvyšších se prostě ani nemusíme dostat. Ale je to prostě indikátor, který nám říká, jak ten trh je přehřátý, nebo jestli jsme prostě někde totálně dole a lidi se strašně bojí toho, co se bude dít dál. A tady tohle nám prostě z toho makropohledu říká, v jaké fázi toho trhu aktuálně jsme. Samozřejmě problém tady toho grafu je prostě takzvaný overfitting, že se to snaží jako napasovat na ten trh, takže se to nějakým způsobem pořád jako aktualizuje, což je samozřejmě i problém. Takže nepoužívat to jako jedinou metriku, ale takový jako jeden z indikátorů, co můžete se podívat. Třeba jakým způsobem to používám já, je, že si řeknu, pokud jsme prostě v tom úplně nejvyšším, maximum prostě bubble territory, tak vycházím z krypta, nechávám se tam jenom prostě malou část. A podle toho prostě, kde jsme, tak se rozhodu, jak moc budu mít zainvestováno do krypta. Takže když jsme prostě úplně dole, kdy třeba jak byla prostě korona 2020, březen, tak tam prostě jsme byli v té modré hranici, kde prostě Bitcoin byl hodně dole.
a tam to bylo dobrý vlastně nakoupit. Tam bylo dobrý mít 90% třeba v kryptu, 10 v stablecoinech. Když říkám ty procenta, tak tady beru jenom to, co máte v kryptu. Takže pokud máte třeba v akcích prostě něco, tak tohle je jenom pro to vaše kryptoportfolio, který by nemělo dělat víc než třeba třetinu vašeho celého portfolia. A jsou prostě nějaký bull market, bear market a tohle my vždycky víme jenom zpětně. Takže pokud jste prostě investor, tak když budete investovat v bull marketu, tak budete mnohem více úspěšní. Ale samozřejmě vy dopředu nevíte, jako už jsme v tom bull marketu, nebo ne, jsme ještě v bear marketu, to se dá vždycky poznat jenom zpětně. Ale ta základní myšlenka je ta, že pokud prostě jste v bull marketu, tak se vám může dařit bez toho, aniž byste dělali něco zázračného. Vy prostě někam zainvestujete peníze a ono to jde nahoru. A když jsme v bull marketu, tak všechno jde nahoru. Když jsme v bear marketu, tak všechno jde dolů, akorát jsou rozdíly v tom, že čím je ten prostě coin kvalitnější, tak padá míň na ceně. Čím je to větší shitcoin, tak tím padá víc na ceně, spadne o 98%, 99% a už se nikdy nevrátí. Často se stává, že nováčci přijdou do toho kryptotrhu v bullrunu a zainvestují do nějakého prostě meme coinu, do nějakého pofiderního coinu a řeknou si, jo, jsem dobrý, prostě dal jsem to, tady jsem zainvestoval, udělal jsem desetinásobek a strašně jim to zvedne ego, řeknou si, že jsou dobří, ale realita je taková, že prostě v tom bull marketu fakt prostě všechno. Takže dávejte na to bacha, pokud se vám začne dařit, tak si jako řekněte OK. Pokud jsme v bull marketu, tak se daří všem, to ale ještě neznamená, že jsem už nějaký prostě zkušený investor. Takže na to si dávejte bacha, prostě aby vám to nevlezlo do hlavy, ten krátkodobý úspěch a zůstaňte trošku v tomhle pokorní. Existuje takzvaný money flow v kryptoměnách, kde lidi nejdřív nakoupí Bitcoin za fiat peníze, Bitcoin nebo už dneska už i Ethereum, a pak to přelívají do nějakých large caps. Jsou prostě kryptoaktiva, které mají vysokou tržní kapitalizaci. Protože jsou trošku víc rizikový, ale jsou to třeba už nějaký projekty, které jsou zaběhnutý a to riziko tam není zase tak vysoký. No a lidi prostě pak se řeknou, OK, tak já bych to chtěl zopakovat, tak jdeme to dát do nějakého víc rizikovějšího projektu, něčeho menšího a pak do ještě menšího a pak to třeba hážou lidi prostě do shitcoinu, do memecoinu a atd. A pak se zase vrátí, protože v tom bull marketu taky prostě několik takovýchhle cyklů, třeba 2-3, a než se to vlastně jako všechno protočí. A samozřejmě jako tam, když je teďka ukazuje, jako, že se to vrací zpátky do Bitcoinu, ale třeba v tom dalším cyklu, tak už to bylo v tom minulým, tak spousta lidí se třeba vracela do Ethereum, protože dneska Ethereum je taky prostě hodně etablovaný kryptoaktivum, do kterého lidi se vrací a vidí to jako nějakou určitou stabilitu, protože tam je dost dobrý fundament. Další indikátor, tak například altcoin season, který nám zase říká, je to zase jenom zpětně, takže nám to říká zpětně, jestli už jsme prostě v nějaké altcoin season a tady tohle porovnává, jestli jde Bitcoin nahoru, nebo jdou altcoiny nahoru. A tady nám to vlastně říká, když to je nahoře, takže altcoiny, třeba tam je 75% všech altcoinů, tak oproti Bitcoinu šlo nahoru. A značí nám to, aha, tady už prostě jako lidi začali nakupovat altcoiny, takže jsme v altcoin season, a už možná bude čas na to zase ty altcoiny prodávat a nakupovat Bitcoin, protože pak se zase sešoupne dolů. Zase je to indikátor, který nám to říká zpětně. Takže ne, že se podíváte tady a řekne se, jsme v altcoin season, tak jdu nakupovat altcoiny. To už je pozdě. Vy musíte nakupovat, když prostě nikdo se o ně nezajímá a potom je prodávat, když prostě jsme v nějakým prostě vysoká altcoin season, všechny altcoiny jdou nahoru, Bitcoin tak nějak jako taky trošku jde nahoru, ale to už je prostě pozdě na to nakupovat ty alternativní kryptoaktiva. Teď si řekneme nějaký úplně totální základy o fundamentální analýze. Mám tam jenom dva slajdy, protože na to by mohla být přednáška sama o sobě. Takže to, co můžete aplikovat na úplně všechny kryptoaktiva, tak je, že se budete dívat na aspekty ovlivňující poptávku a nabídku. Takže prostě ekonomie 1.0, tak vy se podíváte na to, jaká je užitková hodnota toho daného kryptoaktiva. Je tam nějaký přístup ke službám nebo k nějakému zboží, jsou tam nějaké slevy, to znamená, když držíte ten coin, dostanete slevu, nebo máte hlasovací práva, takzvaně governance coin, nebo to kryptoaktivum má nějakou transakční hodnotu.
Například v roce 2017, tak Ethereum bylo hodně úspěšný z toho důvodu, že se používalo jako transakční měna pro ICOs. Byla prostě ICO bublina a vy jste si museli koupit Ethereum na to, abyste se mohli zúčastnit z těch ICOs. V té době tak jiná možnost nebyla. Prostě říkali jenom Ethereum, za Ethereum vám prostě tady si koupíte ty ICO prostě coiny nějaký. Takže to byl nějaký prostředek té směny. A další prostě aspekt, který ovlivňuje tu poptávku, tak je nějaká cashflow hodnota. To znamená, buď máte podíl na příjmech, nějaký dividendy, nebo to můžete zastejkovat. A vždycky, když si analyzujete tento kryptoaktivum, tak se podívejte, jaký jsou ty aspekty ovlivňující poptávku, proč si ty lidi ten coin kupujou a k čemu ho pak využívají. Často to je tak, že většina těch coinů nemá ani jedno z tady z těchto aspektů, takže tam prostě je to jenom nějaká čistá spekulace. Takže vyhledávajte tyhle věci a samozřejmě tady jsem vylistoval jenom pár z nich, těch tam může být mnohem víc, protože ta myšlenka kryptoaktiv je, že tam můžete naprogramovat vlastně cokoliv. A vy se musíte podívat, jaká je tam ta hodnota nebo ta role toho kryptoaktiva v tom celém projektu, v tom celém ekosystému, kterým je to spojený. Na druhé straně tak je zase nabídka, takže vlastně nabídka, poptávka. A vy se musíte podívat, kolik těch coinů vlastně je v oběhu a kolik z nich vlastně může být kdy vytvořeno. Takže jaká je nějaká celkový počet tokenů celý je, co je teďka v navíce a kolik může být vytvořeno. Takže total supply, circulating supply. Můžete se na to podívat na CoinMarketCap, CoinGecko, jednoduchá metrika. A můžete se podívat třeba, kolik těch coinů je zmražených a kdy třeba founderi prostě toho projektu tak mají ty coiny na své peněžence a je to třeba daný, že v srpnu tohohle roku tak se jim odemče 25% těch coinů, co měli mít. A to je nějaký indikátor toho, že aha, tak oni možná budou prodávat v srpnu. Takže byste měli vědět, že najednou na trh se dostane spousta coinů a oni je můžou začít prodávat. Stejně tak investoři do něčeho zainvestovali a mají to třeba locknutý na 4 roky s tím, že každý rok se jim prostě čtvrtina odemče. A oni, ty investoři, tím, že mají prostě velký prostě investice, tak samozřejmě se snaží snížit riziko, takže budou něco odprodávat. A na to si musíte dávat bacha, protože najednou ten trh se může zaplavit těma coinama a může to srazit tu cenu toho kryptoaktiva dolů. Pak je tam samozřejmě inflace, kolik těch coinů se vydává každý rok, jestli to prostě jde nahoru, ta inflace, jestli se to strašně nabobtnává a tak dále. Pak se dostáváme do segmentu ty kryptotrhu, takže měli byste se na to dívat prostě z toho pohledu makro a pak vybírat, který segmenty dávají smysl. Ty fundamentální aspekty, co jsem řekl, ty se dají aplikovat na všechny segmenty. Ale uvidíte tam, že třeba prostě, když se podíváme nejdřív doprava, tak meme tokeny, prostě jako je Dogecoin, Shiba, Meme, tak prostě nemají žádný užitek. Jo? Takže ty fundamentální aspekty si můžete aplikovat na všechno, ale budete mnohem úspěšnější, když se budete soustředit na segmenty, kde prostě krypto a blockchain dává smysl a ta aplikace tam prostě má tam nějaký užitek. Takže prostě smart contract platformy nebo obecně infrastruktura toho nového finančního systému, co se vytváří v kryptu, centralizované finance, to znamená BNB coin, OKBčko a tak dále a prostě DeFi projekty, stablecoiny, deeming, decentralizovaný autonomní organizace nebo nějaký NFT platformy. Samozřejmě těch prostě segmentů je spousta. Já jsem tady vyjmenoval jenom to, co mě osobně subjektivně dává smysl, ale když se budete bavit s dalšími prostě úspěšnými investorama, tak prostě vám řeknu tady ještě dalších prostě 20-30 segmentů, co jim dává smysl. Na druhé straně tak jsou prostě segmenty, které třeba podle mě, zase subjektivně, aktuálně, kde teďka jsme, tak nedávají smysl. Takže třeba tam já bych prostě nikdy neinvestoval. Může to být sebe lepší coin v tom daném segmentu, ale pro mě to je prostě nezajímavý, protože mně přijde, že to krypto a blockchain tam zatím nedává smysl. Buď vůbec nebude dávat smysl, nebo zatím. Takže tak. Zase se vrátím k té analogii, k tomu surfingu. Pokud prostě jste třeba nějaký začátečník, investor nebo surfář, tak musíte vědět, kam jít na ten trh. Jo? Do jakého segmentu. Takže buď prostě si to vyhledáte, řeknete si, tady je zajímavý segment, tady jsou zajímavé vlny, tak tady já prostě začnu surfovat. Ale pokud tohle budete ignorovat,
tak vy si vezmete prknu a půjdete prostě někam, kde nejsou žádné vlny, takže si vůbec nezasurfujete. Stejně tak jako v investování, tak prostě začnete investovat do nějakého segmentu, který prostě není vůbec zajímavý, tak na tom nevyděláte. Takže potřeba prostě se dívat, kde jsou ti další surfaři, kde oni prostě jdou na té vlně, stejně tak jako ti investoři, kde jsou ti ostatní investoři, kam oni prostě, do jakých segmentů investují a tak dále. Takže ten trh je strašně důležitý. Musíte se na to dívat, kde jsou ostatní investoři, kde teďka se něco děje a vyhledávat tam ty příležitosti. Tady je vlastně srovnání, extrémní prostě rozdíl mezi Ethereum, který prostě má velký ekosystém, kde jsou tisícovky projektů, má to neskutečnou prostě užitkovou hodnotu, a na druhé straně je Dogecoin, který si můžete poslat z peněženky na burzu, z burzy na peněženku a můžete se na něj dívat. A to je tak jako všechno. To je všechna prostě užitková hodnota Dogecoinu a ostatních memecoinů. Takže tady je ten rozdíl mezi investicí a spekulací. Vy vlastně můžete vydělat na Dogecoinu, ale je to prostě jenom čistě spekulace, protože tam ten fundament není. Tady je zase takový jako trošku contrarian jako názor, že prostě vy můžete vydělat na těch memecoinech, pokud třeba odhalíte, že aha, tady něco vzniká, a jsou to prostě, je to totální prostě blbost, ale pokud do toho zainvestuju jako první, jo, pokud se dozvím o nějakým tom memecoinu jako první, a budu vědět, že prostě někdo to bude potom nakupovat. Vím, že to je Ponziho schéma, ale prostě může na tom vydělat. Takže samozřejmě, pokud jste jako fakt hodně chytří a dokážete určit, že tady tenhle memecoin půjde nahoru, protože tam je prostě někdo, kdo má kontakty na influencery, jejich ty to potom vypumpujou, OK, ale jako to je hodně malá šance, že se vám tohle povede. Takže je lepší prostě investovat radši podle toho fundamentu, a než vyhledávat tady tyhle příležitosti. Nějaký základ k těm segmentům, tak třeba smart contract platformy, tak vlastně na Ethereum, tak vy můžete použít prostě Ethereum jako poplatky za transakce. A dneska už se prostě nějaká část Ethera pálí a tím pádem se snižuje ta celková nabídka coinů v oběhu. A tohle vlastně nějaký užitek, to je prostě zase ten nabídka poptávka a jakým způsobem to kryptoaktivum nabývá na hodnotě. Můžete to prostě používat na investice do ICOs jako rezervní měna, transakční měna nebo prostě nějaký staking. A samozřejmě je to podobný u ostatních smart contract platform, kde zase ten coin má trošku jinačí prostě funkcionalitu a tam prostě to dává absolutní smysl, prostě mít to kryptoaktivum. Stejně tak jsou prostě decentralizované finance, kde prostě dostanete třeba slevu na poplatcích na burze, nebo máte nějaké výhody jako uživatel, takže máte třeba na Binance máte cashback na kartě, nebo máte nějaké výhody, že jako affiliate dostáváte víc a to do. Takže ty lidi mají důvod, proč ten coin nakoupit a držet ho. Stablecoiny, zase další prostě segment kryptoaktiv, který dává smysl. Tady samozřejmě to není za účelem toho, abyste zhodnotili svoje investice, ale třeba ochránili. A tam jako ty fundamentální aspekty, na který já se dívám, tak je třeba prostě stabilita toho coinu, jaká je tam likvidita, jaký je tam výnos, když to třeba někde uzamknu, jaký dostávám na to výnos, jaká je tam transparentnost v toho, že někdo udělal audit a víme, že prostě opravdu tam ty peníze jsou. Takže tohle jsou prostě ty fundamentální aspekty, které se dají aplikovat na ten daný segment. A tady bych se prostě díval, když si vybíráte třeba, budu držet nějaký stablecoin, tak jakým způsobem se dá použít, na kolika burzách to je, jaká je tam likvidita, když prodám prostě $1 000 000 v tomhle stablecoinu, pohnu s tou cenou nebo ne, a stejně tak jako ostatní investoři. Takže na tohle se můžeme dívat na těchto třeba aspekty. V případě prostě loni, tak byla Luna UST, který měl třeba hodně vysoký výnos, měl 20% výnos ročně, ale ta transparentnost nebyla úplně dobrá, protože vy jste jasně jako většina lidí netušila, kde se těch 20% vlastně bralo. A my, když jsme se na to dívali u nás, tak ještě jsem se potom bavil tady s Honzou, co je tamhle vzadu, tak jsem si uvědomil, že vlastně je to Ponzi, že těch 20%, co vy jste mohli dostat na Luna UST, nebo prostě ten jejich stablecoin, tak že to byl vlastně Ponziho schéma, takže se tam jako ty peníze
prostě jenom ze vzduchu jako někde vyráběli, tak to nedávalo smysl. A bylo jasný, že dojde prostě k nějakému dnu, kdy to, ten celý systém skolabuje. Takže tam třeba ta transparentnost byla hodně špatná. Takže ten celý prostě systém skolaboval. Teď se dostáváme k další části, což je risk management. A tohle je jako hodně obtížná věc, kterou všichni investoři řeší, protože na jedné straně vy řešíte, jak maximalizovat svoje výnosy, ale na druhé straně, jak minimalizovat svoje rizika. A risk management je o tom prostě, jakým způsobem se pojistit, zajistit, tak abyste prostě o ty peníze nepřišli. Mám tady vyjmenovaných pár prostě příkladů, takže první riziko je riziko protistrany, v angličtině counterparty risk. A příklad toho tak je krach burzy FTX. Vy můžete být prostě zkušený investor, tradujete na FTX, kupujete ty nejlepší coiny, ale pak zapomenete na to, že pokud máte na centralizované burze, tak musíte věřit tomu, že ta centralizovaná burza prostě ty peníze opravdu má a že prostě s ním nikam neodejde, nebo se nestane ten fuck up jako v FTX. A to je prostě riziko, se kterým musíte vždycky počítat. A to řešení je prostě mít svoji hardwareovou peněženku, trezor, a tam mít prostě většinu těch prostředků, anebo diverzifikovat ty peníze aspoň prostě napříč těma kryptoměnovýma brozama, který mají nejlepší renomé. Takže prostě nemít tam třeba na FTX prostě všechny peníze, ale mít prostě, samozřejmě, dneska po bitvě je každý generál, takže můžeme říct, nemít tam žádný peníze, ale obecně prostě na kryptoměnových brozách, tak vždycky budete mít aspoň něco prostě někdy v čase, protože vždycky se tam musíte jako dostat. Pokud nechcete všechno obchodovat jenom na decentralizovaných burzách, tak aspoň to musíte diverzifikovat, takže mít tam třeba maximálně 5%, 10%. Další riziko tak je likvidita. Vy můžete nakoupit nějaký coin, ale pak prostě zjistíte, že nikdo ho od vás nechce koupit. Že prostě není prodejný, není likvidní, takže tam není prostě dostatečně velký trh na to, aby to od vás odkoupil. Na tohle je dobrá třeba prostě metrika na CoinGecko nebo CoinMarketCapu, market depth, kdy vy si podíváte vlastně, kolik byste museli prodat těch coinů, abyste pohli s cenou o 2%. Takže vám to třeba ukazuje 2 miliony dolarů a vy, kdybyste nakoupili za 2 miliony dolarů, tak s cenou toho coinu pohnete o 2%, což jako pro malého investora není špatný, ale pro velkého investora tak jako 2 miliony není zase tak až moc. Takže ten indikátor market depth nám říká, jaká je prostě likvidita. A problém vlastně třeba, když byl prostě velký boom a všichni investovali, a najednou všichni se dělali, wow, já tady mám prostě 1000% jsem udělal. No ale problém je v tom, že prostě ta likvidita, která na těch trzích byla, tak nebyla dostatečná. Jenom ti, co prodali jako mezi prvníma, druhýma, tak byli schopni za tu cenu prodat, ale pak tu cenu prostě sešloupili tak dolů, že ostatním to prostě jako ty celý jako profity smazalo. Takže ty prostě papírové profity, to je jenom to, co vy vidíte, ale v momentě, když vy to chcete prodat, tak zjistíte, že musíte být mezi těma prvníma. Pokud přijdete pozdě, tak prostě ta likvidita už tam nebude, ten balon prostě splaskne. Takže už pak nebudete schopni to prodat. A tohle je potřeba dávat bacha. Když prostě jsme v nějakém bullrunu, tak vy rychle vyděláte, ale pak prostě ti chytří, tak si řeknou, aha, tak je čas prodávat. A prostě pak už na vás ta likvidita nezbyde. Takže je potřeba prostě být první. Další riziko, tak je nějaká volatilita. A tam doporučuji prostě nějaký dollar cost averaging. Takže nenakupovat prostě všechno najednou, najdete nějaký zajímavý projekt a chcete ho nakoupit, prostě nedávat tam 100% čeho najednou. Prostě postupně nakupovat, dokupovat, cena jde dolů, dokoupíte. Stejně tak, jako když budete odprodávat, tak neprodávat všechno najednou, prostě prodávat postupně, protože vy nikdy nevíte, prostě kdy už jsme dole, nebo už jsme prostě na vrcholu. To ten nejzkušenější investor prostě nepozná a vy musíte prostě postupně nakupovat, postupně prodávat. Takže vy do něčeho zainvestujete, pak koupíte dál, koupíte zase dál a pak jsme v bull marketu. Tak se zase přepnete do prodávací strategie. Postupně vyskočilo to třeba na dvojnásobek, prodám 50%. Jde to na trojnásobek, čtyřnásobek, prodávám prostě postupně. A tímhle způsobem si vlastně řídíte nákup, řídíte si i prodej a jste vlastně i jako psychicky v pohodě. Protože
Když třeba, řekněme, koupím něco, co stojí $1000, vystoupá to na 2000, já něco prodám a pak to klesne. Tak si řeknu, OK, aspoň jsem něco prodal. Ale když to půjde nahoru, tak si řeknu, no tak ještě, že jsem si aspoň něco nechal. Takže vlastně v obou případech vlastně budete jako psychicky v pohodě, protože jste neudělali absolutní rozhodnutí všechno prodat nebo prostě zase nakoupit za všechny peníze. Takže je dobrý prostě ředit to, používám to i psychicky, že vždycky si řeknete, že můžu víc nakoupit, můžu víc prodat a tak dále. Další riziko tak je technologický riziko a tam byl prostě příklad třeba pád Luny, kdy vlastně celý ten systém tak technologicky nedával smysl. A tady je potřeba prostě mít nějakou diversifikaci napříč blockchainama, takže nemít prostě všechno třeba na Solaně, ale mít to prostě na Ethereum, Cosmos a td. Takže nemít prostě jenom všechno na jedné technologické platformě, protože tam je vždycky nějaký riziko. Samozřejmě, čím je ta platforma větší, rozvinutější, čím je tam více projektů, tak tímto technologický riziko je menší. Takže prostě třeba na Ethereum to riziko je nejmenší ze všech platform, ale třeba na nějakým prostě novým blockchainu, který třeba prostě před týdnem spustil a není tam třeba žádný projekt, tak to riziko je největší. Takže na tohle si prostě potřeba dávat bacha. Další riziko je prostě tržní riziko, takže když se dostáváme do nějaké krypto zimy nebo bear marketu, tak prostě limitovat to, kolik tam budete mít toho majetku. Takže nemít tam víc než třeba 30%. Další riziko je prostě regulace. A na to bych prostě doporučil používat DeFi, takže se vás to za stolik nedotkne. A nebo když budete používat centralizovaný burzy, tak si dávat bacha na to, abyste používali ty, co mají prostě ty licence a jsou regulovaný, protože nejhorší kombinace, když je hodně velká regulace na ty burzy a nemají tu licenci, tak pak často prostě můžou zacházet k nějakým zvláštním jako způsobům, jak se zachránit a mohou se třeba sáhnout na ty klientské peníze. Takže na to bych si dával bacha. A pak samozřejmě další riziko, tak nějaká governance. Kdo za tím projektem stojí, nebo kdo rozhoduje o tom, kolik coinů se tam může prodat, na co se ty peníze použijou, a tedy. A příklad toho je takzvaný rug pull, že prostě ti foundři prodají všechny tokeny a cena toho jde prostě totálně na nulu. A tam je potřeba prostě udělat si nějakou due diligence. Kdo za tím projektem stojí, mají už nějakou zkušenost, dá se jim důvěřovat, mají nějakou prostě reputaci v té komunitě a tak dále. Tady tohle je prostě nějaký základní prostě risk management, co vy si můžete dělat. A samozřejmě je toho hodně. Takže jako když ke každému tomu prostě si zodpovíte pár otázek, tak budete zkušenější než prostě 90% všech kryptoinvestorů. Pak se ale může stát, že přijde prostě nějaká černá labuť, jako byl prostě 16. březen 2020, kdy vlastně přišla korona a všechno šlo dolů. Všechny akciové trhy, kryptotrhy, tak šly dolů. Takže vy jste si perfektně prostě udělali risk management, ale pak se stane tohle a bylo vám to totálně k ničemu. Takže na to je potřeba si dávat bacha, že i když prostě budete nejlepší investor, tak můžou se stát situace, které třeba neočekáváte. A když přijde prostě černá labuť, jako byla korona, tak jde úplně všechno dolů a vy s tím nemůžete co dělat. Takže je potřeba prostě na to být připravený, že i tohle se může stát a jediná jako asi možnost tak je prostě nemít tam tolik toho kapitálu, aby vás to prostě totálně jako semlelo. Teď se dostáváme k poslední části a to jsou teda metriky a nástroje, které já osobně používám. Těch nástrojů je dneska spousta. A problém je v tom, že spousta těch nástrojů tak jsou zdánlivě užitečný, ale neříkají nám jako něco zajímavého. Takže je potřeba si vybírat ty nástroje docela pečlivě a dívat se jenom na to, co dává smysl. Existuje prostě spousta zavadějících metrik, jako je třeba prostě počet followerů na Twitteru. Tak jako ono samo o sobě to říká, jak ta komunita je velká, ale neznamená to, že ten projekt je kvalitní. Nebo prostě total value locked, tak spousta DeFi projektů tohle bere jako tu nejhlavnější metriku, podle které se řídí, ale dneska prostě spousta projektů přišlo třeba na způsob, jak tady tohle nafejkovat
A takže na to bych si dával bacha. Prostě není to indikátor o tom, že ten projekt je kvalitní, to, že tam je spousta hodnoty uzamčený v tom smart contractu. Je to prostě nějaká sekundární metrika jenom, nebo kolik tam počet transakcí. Jsou blockchainové platformy, které třeba fejkovaly počet transakcí, aby vypadaly, že prostě se tam něco děje, ale ve skutečnosti tam vlastně nic nebylo. Stejně tak jako trading volume, tak prostě wash trading je docela známá praktika. Vypadá to, že spousta lidí to obchoduje, realita je úplně jiná. Ještě se vrátím tady k tomu tweetu, tak vlastně, když bylo prostě bublina ohledně jako internetových startupů kolem roku 2000, tak Mark Cuban říkal, že to prostě na základě toho, kolik tam bylo jako hits, kolik prostě lidí jako kliklo někam, a to se dalo prostě samozřejmě jako nafejkovat. Takže to prostě byla totálně zavádějící metrika, stejně tak jako v kryptu, tak jsou prostě zavádějící metriky taky, takže na to si dávejte bacha. A samozřejmě, čím je ten projekt jako vyvinutější, tak třeba více se lidi dívají na to, jestli ten projekt vydává, nebo dělá nějaký prostě nějakou revenue, nějaký earnings, jakože jestli má nějaký příjmy nebo ne. To znamená, na začátku toho projektu, tak je to čistě prostě jenom sentiment. Jako je tam ta komunita, ten projekt se jim líbí, chtějí do toho peníze, věří tomu. A to je prostě jenom nějaký jako feeling, že lidi jako si řeknou, to vypadá dobře, chci do toho investovat. Ale to je jenom na začátku. Čím prostě ten projekt se posouvá v čase, tak musí se to dostanout do bodu, kdy už je tam nějaká jako ekonomická hodnota, která tam opravdu vzniká. A pokud se tam ten projekt jako nedostane, tak prostě dlouhodobě nepřežije. Takže na začátku ten sentiment hodně pomáhá, kdy prostě máte komunitu, která říká, jo, to je nejlepší projekt, bude to velký, ale postupně tam musí být ty výsledky. Pokud tam ty výsledky nebudou, tak prostě ten projekt ztrácí na hodnotě. Podle mě tady jsou nějaký zajímavý analytický nástroje. Já jsem je rozdělil do nějakých 4 kvadrantů, složité, jednoduché, zavádějící a relevantní metriky. A podle mě třeba prostě hodně relevantní metriky, tak má Nansen. Ale pro většinu uživatelů tak je to docela jako složitý. Stejně tak jako Do Analytics, Glassnode pro většinu jako nováčku, tak to nebude úplně jednoduchý nástroj. Na druhé straně třeba prostě Token Terminal, který má trošku jednodušší metriky na pochopení, a jsou to dost relevantní metriky. Pak prostě tady dolů k těm složitým a zavádějícím metrikám, tak jsem dal Into the Block a Sentiment. Já, když jsem se díval na ty nástroje, tak mně přišlo, že prostě ty metriky nedávají za takový smysl. Jako vypadají zajímavě, ale jako investor prostě se nedají úplně použít. Stejně tak jako třeba Token Insight nebo Lunar Crash, tak jsou prostě jednoduché metriky, ale taky dost zavádějící. A samozřejmě se udělám promo pro naší firmu BaseRank, kde my se snažíme být tam prostě, že vydáváme relevantní metriky, ale zároveň jsou to jednoduché, což jsou prostě ty ratingy na škále 0 až 100, které vám řekne, že na základě fundamentální analýzy tenhle projekt prostě je dobrý nebo špatný. Tohle je příklad třeba Token Terminal, který ukazuje revenue prostě těch protokolů. Takže tady vidíte prostě, že Ethereum má nejvyšší revenue a tím pádem má nejvyšší nějakou hodnotu. A to jsou prostě ty nejvíc relevantní metriky, jako ten protokol, jako jsou tam nějaký peníze, je tam nějaká ta ekonomická hodnota. Tam vidíte, že na druhém místě je Tron, OpenSea, DYDX, tohle trošku starší slide, ale takže se to samozřejmě jako změnilo od té doby. Ale vidíte, že prostě třeba Solana tady má prostě 8,7 milionů. Na to, jak je to velký projekt, tak je to docela málo. Ale samozřejmě tohle se prostě v čase potom zvedá. Takže Token Terminal, jeden zajímavý nástroj, co můžete používat. Další je třeba CryptoFees, kde se můžete podívat prostě, kolik fíček se zaplatilo na té platformě. Zase vidíte Ethereum nahoře, druhý Uniswap, Bitcoin, GMX, Burza atd. Takže tady prostě vidíte, že tam je nějaká reálná ekonomická hodnota, že tam lidi jsou ochotní zaplatit za poplatky na té síti. Tohle ještě neznamená, že prostě ten protokol ty peníze z toho dostane. To prostě... Tak já bych jenom poprosil o objasnění toho, že tam vidím Ethereum jako blockchain, Uniswap jako burzu a tak dále. Že mi připadá, že to je kombinace objektů různých typů. Ano, ano.
tohle nejsou jenom smart contract platformy, ale jsou to obecně prostě kryptoaktiva nebo prostě nějaké platformy, kde vzniká ta ekonomická hodnota. Takže tady máme Ethereum, je smart contract platforma, Uniswap je burza, Bitcoin, kryptoměna. Takže když budu třeba do těch prvních dvou chtít investovat, to znamená nakoupit Ethereum a obchodovat na Uniswapu, jo? Nebo koupit ten jejich token? Je to spíš o tom, že tenhle token, tak tam je nějaká ekonomická hodnota, takže tohle dává větší smysl. Takže ano, třeba prostě v tomhle případě na základě téhle jedné metriky, tak Ethereum a Uniswap třeba dává smysl. Ale zase je to jenom jedna z mnoha metrik. Takže není dobrý investovat jenom podle jednoho prostě nějakého indikátoru, ale tohle nám říká, že tam na těchto projektech, tak lidi jsou ochotní zaplatit za poplatky. To znamená, že opravdu prostě to používají, protože jim to dává nějakou užitečnou hodnotu, že jsou ochotní za to zaplatit. Existuje spousta projektů, prostě kryptoprojektů, kde třeba lidi tam dělají nějaké transakce, ale neplatí tam žádné poplatky. A to znamená, že vlastně to pro ně nemá to takovou hodnotu, protože když člověk je za něco ochotný zaplatit, tak to znamená, že to tu hodnotu pro něho má. Dává to smysl? Takže tahle tabulka mi říká, že se vyplatí investovat do Ethera a do tokenu Uni. Ano? Teoreticky. Hodně zjednodušeně, teoreticky. Ano. Tahle jedna metrika to říká, ale říkám, jako je potřeba se dívat na spoustu dalších metrik. Ano. Nejenom podle té jedné. Tak děkuji. Prosím. Tohle je ukázka třeba našich ratingů na BaseRanku, kde my se to snažíme udělat co nejjednodušší. Prostě pro každého investora, kde tohle je prostě nějaký výběr, kde my agregujeme ty ratingy. To znamená, že my neděláme pouze náš vlastní rating pro kryptoaktiva, ale spolupracujeme s dalšíma ratingovými agenturama, s analytikama. A když vidíte to číslo třeba u Bitcoinu 89,7, což je nejvyšší rating, co je u nás na BaseRanku, tak je to agregovaný třeba z nějakých 10 různých zdrojů. To znamená, že to je prostě, není to jenom jeden prostě člověk, že bych já si řekl, já tady dám Bitcoinu 89,7, ale tam prostě dalších prostě 10 firm, který se rozhodli, že jedna tomu dá 100, jedna tomu dá 70 a my prostě počítáme ten průměr. Stejně tak prostě u těch ostatních. A vidíte, že třeba prostě SafeMoon, což byl totální prostě shitcoin, tak průměrný hodnocení je 10. Takže tohle není můj názor, ale tohle je názor prostě těch ratingových agentur, analytiků, co vlastně přispívají na BaseRank, na naši platformu. Takže tohle je prostě nějaká ukázka těch ratingů jako nějaký nástroj, co vy můžete používat. A tady je příklad vlastně nějakého backtestu, kdy my si děláme hodnocení historicky v čase, když byste investovali prostě jenom úplně slepě do kryptoaktiv, co na BaseRanku mají nejvyšší rating, takže 70 až 100, tak v bull marketu, což byl prostě listopad zhruba 2020 až listopad 2021, tak jako ten největší bull market, tak byste měli zhodnocení 844%, kdybyste dávali peníze do těch, co mají nějaký průměrný rating 30 až 69, tak máte zhodnocení 777. Víte, že ten rozdíl tam není zase takovej, že prostě v tom bull marketu tak úplně všechno jde nahoru. Takže i ty kryptoaktiva, co měli nejnižší rating 0 až 30, takže ty největší shitcoiny, tak i tak měli zhodnocení 55%. Bitcoin měl 346 a nějaký index kryptoměn podle CoinMarketCapu 460. Takže v bull marketu šlo všechno nahoru. Ale ta situace je jiná, když se podíváme na nějaký dlouhodobý horizont. Takže od toho listopadu 2020 do května letošního roku, tak kryptoaktiva, co měly nejvyšší zhodnocení, tak měly v průměru 214% a pak ty horší, tak měly 90%. Ty nejhorší měly minus 61%, takže na tom dlouhodobém měřítku je vidět, že prostě ty nejnižší hodnocení znamená, že prostě mají tu ztrátu z dlouhodobého hlediska. A oproti Bitcoinu, tak vidíte, že prostě nejlíp hodnocení na BaseRanku, tak mají prostě i nejvyšší zhodnocení. V BaseRanku jsme začali vytvářet i nějaké tradingové strategie, prediktivní metriky, a hodně jsme se začali dívat na Discord. Podívali jsme se na Discord, protože tam jsou všechny komunity, dějí se tam všechny diskuze, tam vznikají ty nápady, lidi se baví o tom, co dál.
A my jsme zjistili, že když začneme sledovat lidi, kteří se kryptoměnám věnují delší dobu, tak jsme schopni si vyselektovat každý týden projekty, které mají nejlepší momentum. Což znamená, že my si z zhruba 500 000 uživatelů, tak si každý týden vyselektujeme 10 000, který podle nás tihle uživatelé prostě kryptu rozumí, dlouhodobě se zajímají o zajímavé projekty a přidávají si do těch nových projektů. A my si na základě tady téhle metriky každý týden vypočítáme, který kryptoaktiva vlastně ten daný týden mají největší momentum a dávají největší smysl. Na základě tady téhle jedné metriky, která je teda dost komplexní, tak my jsme udělali trading strategii a začali jsme počítat, jaká by byla prostě nějaká návratnost. No a spočítali jsme, že za 3 roky a 4 měsíce, tak tam je návratnost nějakých 4300%. Takže oproti prostě Bitcoinu, CoinMarketCap, tak je to docela pěkný zhodnocení. A vlastně to zhodnocení tak prostě samozřejmě není úplně vždycky. Je to nějaká trading strategie, kterou jsme vyvinuli. A zkoušeli jsme nejdřív nějakou prostě jako naked strategii, kdy prostě neděláme žádný risk management. Prostě tam slepě tam hážeme peníze jenom na základě té metriky. A zjistili jsme, že 2020, tak to fungovalo hezky, 254% zhodnocení v bull marketu 2021, tak to fungovalo perfektně, 1206% zhodnocení. No ale potom 2022, kdy přišel bear market, tak to šlo totálně dolů, prostě totálně do kytek. Tak jsme začali přemýšlet, jakým způsobem to můžeme vylepšit, aby jsme trošku zamezili tomu riziku. A zjistili jsme, když tam prostě aplikujeme risk management, kdy si vyselektujeme, jaký stop loss tam dát, tak ta strategie začala být docela zajímavá. A zjistili jsme, že 2020, tak tam je nějakých 450. V tom bull marketu, tak to neudělalo takový velký zhodnocení, bylo to mnohem menší, protože tam je prostě risk management, tak na druhé straně vám trošku ubírá někdy na tom zisku, ale pokrylo nám to tu ztrátu v roce 2022. Takže naopak teďka prostě 2022, tak nebyl ztrátovej, ale byl prostě jenom, trošku byl prostě nad nulou oproti nějakým úspěšným strategiím. Takže ta strategie funguje tak, že prostě sledujeme 10 000 lidí na Discordu a sledujeme to, čemu oni dávají pozornost. A na základě toho prostě vybíráme každý týden 20 kryptoaktiv, co dávají největší smysl. A prostě to je celá strategie, která je mnohem jako komplexnější, ale tahle jako ve zkratce. Pokud by vás zajímalo víc, tak se můžete přidat do Telegram skupiny a tam bude prostě víc informací, budeme tam dávat nějaké updaty. Aktuálně jsme ve stádiu, kdy metrika už je vyvinutá, ale teďka na základě toho budeme dělat trading bota, takže potom budeme dávat nějaký public release, kdy lidi to můžou začít obchodovat. Takže to bylo dneska ode mě všechno, trošku to zhrnu. Takže první věc je, dívejte se na ty makrotrendy. Trend je váš přítel. To znamená, pokud prostě jsme teďka v bull marketu, tak se vám bude dařit. Pokud jsme v bear marketu, tak to bude mnohem složitější. Takže dívejte se na to, kde aktuálně jsme. Hodlujte pouze to, co dává fundamentálně smysl, takže nedává smysl dlouhodobě držet coiny, které jsou prostě třeba z těch segmentů, co nejsou zajímavý. A dívejte se prostě na ty segmenty. Ty segmenty jsou strašně důležitý. Takže neskoušejte se prostě být úspěšný investor v segmentu, který není zajímavý. Je potřeba dělat nějakou zdravou diversifikaci, znamená nedávat prostě všechny peníze do jednoho kryptoaktiva, ne všechny vejce do jednoho košíku, jak se říká, a používejte zajímavý analytický nástroje. To je do mě všechno. Díky za pozornost. Tak, nějaký dotazy? Tak teď pro změnu já. Mě zaujíval ten trading bot, to znamená, když až bude hotový, když tam nasypu nějaký stable a nechám to na vás, vy to budete prostě obchodovat a bude mě to něco vydělávat podle vaší strategie? Ano, to tak. Ten plán je, že my vyvineme vlastního bota a pokud třeba máte prostě účet na Binance, tak si toho bota napojíte na Binance a ten bude za vás obchodovat. Podotknu velký disclaimer. To, co jsem tady ukazoval, tak je historický zhodnocení. To znamená, že to je historický zhodnocení, neznamená, že bude stejný i v budoucnu. To prostě může být úplně jinačí.
Jenom velký disclaimer. No já předpokládám jako best effort, že jo? Prosím? Předpokládám best effort, že podle nejlepšího vědomí a svědomí to budete. Ano, přesně. A nemůžete nic zaručit samozřejmě. Přesně, nemůžeme nic zaručit a samozřejmě tu strategii tak neustále vylepšujeme, hledáme metodiky, jak prostě vylepšit ten risk management, protože sám o sobě ta metrika je hodně zisková, ale jak jsem ukazoval, tak prostě, když byl prostě bear market, tak to ztratilo 76% na hodnotě, což samozřejmě my nechceme, takže naše teďka snaha je, aby jsme pokryli ty potenciální ztráty co nejvíc. A na jakých platformách by ten bot obchodoval? Zatím plánujeme Binance. Děkuji. A centralizovanou Binance, nebo oni mají i defičko? Ano, centralizovanou Binance přes API klíče, který si vlastně dají napojit na toho bota. Děkuji. Nějaký další dotazy? Tak jestli nejsou nějaký žádný další dotazy, tak díky moc všem a vidím, že už tady lidi hrnou na další přednášku, tak si užijte. Ahoj.